Ahoj LG, vás zdraví u dalšího dne přežívání v DayZ. Včera byl ten díl, kdy vlastně nám to vymazalo, nebo ne včera, ale tak minulý díl byl ten, který vlastně se nám stal ten bug, že nám zmizely věci některým, teda mě a Mortovi upřesně, no. A byli jsme vlastně na tom krásnou, potom spadl ten server a nějak záhadně prostě jsme se objevili na pláži, neznáme důvod. Já jsem potom skončil ten díl, nebyl úplně dlouhej. Tak teďka tam vidíte sobor starý přede mnou, nebo po mojí pravé ruce. Nebo vidím to takový ty military base, opět jako vždy, protože prostě mám úplný hovno, potřebuji aspoň náboje a nějaký baťoch. Já co jsem chtěl říct, že už mě napadlo pár takových, dalo by se říct questíku, nebo jak si zpříjemnit tu hru. Byl bych teda rád, kdyby se ke mně někdo občas přidal, to ještě nějak tak domyslím. Jak bych mohl zakomponovat prostě cizí lidi do toho. Jestli trošku nějaký příběh se vytvoříme. Já teda si to nějak dám dokupy. A myslím si, že v tomhle nebo v dalším díle už bych s tím mohl začít konečně. Takže vy zůstaňte naladěni. Já tady nenápadný jako kanárek poběžím do té military base, budu doufat, že to přežiju. Tam něco vylutím a pak se určitě ozvu, takže zatím čau. Za super deštivého počasí se dostávám k základně. Skutečně můžete vidět, že to není nic super. Naštěstí mám raincoat. Takže jsem úplně hrozně v pohodě, věci zatím nepromokají, jak tak vidím. A běžím teda jak největší lempl, takhle rozhodně neběhejte, ale tak nemám co ztratit. Na nejvíc bych zase musel běžet znovu. Takže tohle, to je přesně ukázka toho, jak se běhat nemá. Takže určitě takhle ne. Dobrý je, když hrajete více, tak si zčekovat tady tu horu, což je kapesník, veresník. To je hnedka vedle té základny. To je takový zranitelný bod trošičku. Tam by někdo mohl kempit. No, uvidíme, co bude tady. Jestli to bude vybraný, jak to bude dost nahouno. Paní Johník má velký prd. A chtěl by aspoň malý prd. A otevírej, Johné, Johné, otevři to, Johné. Hej, ty vole, nechci se tady zdržovat u brány zrovna. Dobrý je tu bránu za sebou zavřít. Aby úplně nebylo vidět, že tady jste. Tady zombíce nejsou, že to tady bude vybraný. Tady je zavřeno. OK. No uvidíme, řekl slepej. Pro bezbraně. Jakož to velký odvážlivec. Řekneme do bugu. Už jak jistě víme, tak v bugách. No, buzích. No, nevidím tam ani prd. Baťoch, paráda. Zaskovávají lidi. Plynová maska rozhodně budeme potřebovat. Paper. Dobrý je, že do baráku prší jenom trošičku, takže se tam můžete skovat před deštěm. Jo, tady je věcí. Zde snad někdo musel vysypat, ne? Tyjo. OK, tak to vypadá na první střelnou zbraně. Uvidíme, jestli už půjde nabíjet. Teda minule mi to nějak moc nešlo. Já to teda vysypu. My jsme tam minule nadspali jeden náboj. Dost to jako vypadá, že je tam jenom jeden. No. Co je, ty vole, co dělám blbě? Je tam tohle. No, tak nic no. Teď jsem se jako neprozradil, že to je v pohodě. A tady vidíte, že mi píše Faken. Což tak jeden z lidí, který mě teda původně prý našel na YouTube, ale nějak jsem mě našel v nějaký skupině, takže já mu teďka odpovím a domluvím se s ním, třeba s ním někam půjdu a tak dále, protože já jsem mu psal včera, nebo respektive on mě. A
jsem byl po té smrti, neměl jsem vůbec nic, takže jsme se na to vykašlali a tak teďka se ještě tak sejdem a pak se teda ozvu. Tak vydržte. Právě se nacházíme na letišti, já tady počkám na Fakena, který už sem běží. A pak uvidíme, co vymyslíme dál. Takže určitě zůstaňte naladěni. A uvidíme, jestli to přežijeme nebo nepřežijeme, jestli někoho potkáme nebo nepotkáme. No máte se na co těšit. No, možná se umřu a nic neuvidíte, ale takový už je LGO osud tady zatím. Směr mám dobrý, podle kompasu. No, ok. Zrychlený přesun, Faken se nám ztratil trošičku. Zabloudil, nebo respektive netrefil na letiště, abych byl přesný. A já teda dávám zrychlený přesun do control towery, jolo jolo, tady jsou všude zombíci, takže pravděpodobně tady nikdo není. Pravděpodobně. Takže tady se přesunu a potom se přihlásím, až se jdeme, doufám, nebo kdybych někoho viděl, samozřejmě. No nic, nebudete ošizení. Ještě než... tady mi řvou zombíci. Kola, kurva, tohle nesnáším. My se teďka sejdeme s Fakenem, který už zjistil, kde je. Je kousek od letiště, takže my se sejdeme tam u Bašnie. Jak je tam ta military base, nebo... Ne, military base, jak je tam ta maskovaná budova nahoře. Tady jsem našel ještě batěv, jsem vám chtěl ukázat aspoň. Já vím, že už ho znáte, ale tak jenom... Tak pro info. Vezmu si masku, protože to by nebylo ono. Abych nebyl pořádně jako ostatní. A... Teďka se tady sejdeme s Fakenem nahoře. A přepneme se na nějaký server, kde je víc lidí, protože tady nikdo není. Tak. Tak zatím, držte palce. Právě jsme teda přelogli, jak vidíte, na plný server. A jdeme na to. Zkusíme teda nezemřít úplně hnedka. Tady aspoň svítí sluníčko. Zombouš na barákem. Mrknu o bugu. Bugu někdo. Kristýn Saline tady. Již na letišti infiltrujeme maskáčovou budovu, ale bohužel tady jsou všude zombíci, no všude. Pár jsem jich tady viděl, takže dáme třeba. Já jdu teda dovnitř. No, nevypadá to moc. Ale jdu plně. Tady jsou i věci dokonce nějaký. Ráč. Kde? Já jsem maskáčový už. Ne, to je zombie, ty vole, uměl krát ruku jako boukačku, ty vole, sorry. Ty vole. Nestresuje. Ale jde po tobě. Okej. Okay. Mám vyvazená v takovým úhlu. To hledě, já jsem nahoře už. Na chvilku, je mě hrklo. Paní zombovou.
No tak, ty vole. Zahrál dveře ty? Si můžeme jít dál, páč, tady je prd. Pokračujeme, už jsme v asičárně. Jak můžete vidět. Chceme zkontrolovat. Radio tower. Když vypadá čistý. Vypadá, no. Bohužel. Tak jdeme asi tam, no, tam je to takový strategicky výhodnější. To je bohužel po asi 10 minutovém čekání, možná ještě, už tady usínám. A přesuneme se teda jenom, pojďme si na jich, na jižní Raxi, tamhle, tím směrem. Ty vole, si myslím, že to splazíš dolů ty schody. A potom vypadneme asi na sobory nebo takhle, ještě nevíme. Uvidíme. Každopádně se přihlásíme jako vždy. Slyšel jsem, jak někdo nabíjí tady. U tý Moskáčový. Jo. Co to víš? Já jsem vevnitř a... Tady někdo byl někde, jsem to slyšel, jak tady někdo nabíjí prostě. Nevím, jestli vevnitř, ale slyšel jsem to. Jsi kde? U baraku za těma dvouma, co nejdu otevřít, tak kdyby. Dneska kdyby napletí tobě. Jo, zase tady nabíjí někdo. Je to tady určitě u mě. M4 nabíjel. Karu ven z toho baráku radši, bo. Tady cítím trošku nebezpečně. Bude podle mě v tom bugu totiž, bo. To pryč. Jsem u tebe jako na druhé straně. Ve stromě. To byl jeden nebo dva minimálně. Jsem tam se šel nabíjet prostě. Nic, vedu se vám podívat. Nebo nám zdrhnou velký relogeři. Nebo jsou v tom bugu totiž podle mě. Jo. Pro změnu. Jsi vnitř? Ne, nejsem vnitř. Teď chceš ujít? Já běhám venku, jakoby, no. Jo. Já jsem jistý, jestli jsou vevnitř, nebo tady hodně moc stromů, kdyby se někdo jakoby nerolognul tady někde ve stromečku. Což by jaký bylo možný teoreticky.
Tak on to jít okoštovat. Bacha, vyběh! Vpravo, vpravo! Dobře ty. Ale to nebude jediné, jo? Pozor. Ach, kam to šel? Žeš? Mhm, mě nic neudělal, on asi... nechtěl střílet, ale bude tam ještě jeden, podle mě. A on ještě není mrtvý, on někam jede, jo. Už nejede. Já zavřu ty dveře, jo? Mhm. Nevidím toho mrtvýho. Aha, vidím. Tam tady něco mluví, jakoby mikrofonem. SKSko. Má jakoby ten rychlej loader, jestli chceš. Další dva má dokonce. A M4 ještě má, ty vole. Vybavený ho šánek, ale to pro mě byly dva, vole. Tak já se na ně podívám, další svět. Jo. Pojď. Vysol do ten náboj, vole, chudáka. Tady jsme úplně na debilním místě, vole. A ještě není mrtvý, když mluví. Má tady to, aspoň boj se zaměřovat. Mhm. No, když má víc těch rychlá běčů, to je dobrý. A má pristým jeden otvírák. Vem co, užiješ a mizíme. Ještě musíme rozdělat, ale... Kam jsou byli přemýšlíte? Ano, německy, ve kámo. Halo. English. Please bring me back to life, please. Aha, on chce, abysme ho ožili. Hello. Are you alone? Yes, I'm alone. Já mu nevěřím, ale... Já ho jako můžu zvednout, ale... Tak ho ošetři, tak jo, ok. Tak, ok, we will get you up, but drop your weapons once you are up, please. Ok. No, uvidíme, no. Tak snad nás nezabije. Epinou, jo? No, ale myslím si, že sám není, vole. Já jsem přesně slyšel dva nabíjet, vole, jako 100%. Jo, jako zkus to. Uvidíme, co to udělá něho za vaš, vole. Máš obvaz? Jo, všechno mám. OK. Pak, když se začne zvedat, tak od něj jdi dál. To píčí, to je doba, vždycky když se spavne. Tyhle, jsme tady na tak debilním místě, že horší míst, na horším místě už nemohu přijít. Saruman se jmenuje. Saruman, jo. Jo, Saruman, jo, už to vidím. On je nad náma, vole, dokonce. Tak to je dost divný, vole, že je v tom pořadníku nad náma. Jakoby v serveru. Is it working? Wait. Working on it. Ty vole, tam se vypadají, vole, ty žlutý. Jo, I think I'm still bleeding. Pořád krvácí, no, to vidím taky, vole. No, mám víc, ne? Zavažu nějakým toleťákem, ty vole. Je to němčor, vole, tam stačí. Nejde vážu. Je furt krvácí, ty vole. Už, jo, už dobrý.
Mám dát apply nebo inject? No, to je otázka, vole. Inject je, že si to dáš sobě, vole. Podle mě. Okej, okay, jo, inject je pro mě. Pan doktor, vole. To je dost divný, mé páč, prostě já jsem slyšel někoho nabíjet 100% a jestliže on je v tom seznamu nad náma, tak to nemohl být on. Bacha jo, bude to vyrat. Jasně. Nevypadá, bo. Nějaký nemocný kluk. Něco to píše. A máš pořád v ruce ten epinefrin. Aha. Máš pouta? My jsme mohli spoutat to. Ještě jsem se mu nepodělal těch krabic s nábojema. Jednu si vezmu asi. Si vám. Obstuž se. Proto to tak nejde, co? Nejde. Jo, bacha. Více flý injekček. Bude se zvedat. Má tady bůjs a spolu. Nabiju. To jsme si všimli, že jsi unconscious. A já už jsem to ale dal. We gave you the epinephrine, so... Sorry? We gave you the epinephrine, so... Mám dalšího druhý. Počkej, já mu zkusím na salin. Mám jeden tady rozbitej, tak já mu ho dám. Tyhle za tebou letěl pták, dobře jsem salek. Teď to riskneme. You are too far away, what the fuck? To by se měl zvednout podle mě. Did you shoot me or was it another guy? I do not remember. What? Did you shoot me or what? Or what? Yeah. Okay, you're up. Oh, I'm alive again. Thank you very much. Put your weapon down, I will please. I shoot you. I cannot walk anymore. Nemůže chodit, tvoje chudák. To je to druhý? To je ten červený. I cannot walk. Maybe my legs are broken or something. Okay, wait. So you will have to live like this from now on. I don't know. We will fix you up. And we are sorry, but you know, armed person is a danger. Maybe I have to eat something. Ty jsi mu dal ten, nebo ne? Ještě ne. Tak já mu to dám. I will... Já to mám v ruce. I will try to apply morphine on you. You should be now able to walk in a few seconds. Okay.
No. Try it now? Ah, yeah. Now it's working. Oh, brilliant. Okay. Thank you very much, guys. No problem. your lunchbox. This is your box here. Where are you going from here? This is your box here, lying down here. This is yours. Nějaký divnej. Where are you going, guy? Oh, we don't know. We were here, but we met only you, so no one is here. Yeah, it's quite lonesome up here. So thank you and bye bye. Best normal. Bye bye. Thank you, ty potom ještě nikdo nepoděkoval, že jsem mu zastřelil. Tak mě vždycky říkal, že se a nechali mě dají, jo. No, tak asi, no. Ano, to je lepší, spíš stříhat, než se ptát. Ne, tak jako když má gunu, tak prostě ti nic nezbývá, že? Jako on by udělal to samý, jo. Čekám, že někdo z nás dvou za 5 minut spadne a nebude mít žádný epic. Tady odsaď vypadnem rychle. Tady to jen tak narychlo projdu, ty raxy. Koukej na to peučko, jdu na hrubu. Vlastně no, já se snažím celou dobu, co jsem vždycky v nějakých raxech, ty. No jako nevidím tady ani prd. Tak jo, takže to byl Němec postřelený. A my budeme pokračovat dál. Tak jsme zkusili relok na jiný server ještě, aby jsme nemuseli běhat a ztrácet tím čas. A jdem to prohlídnout tady no. Takže při kontaktu se zase opět a jako vždy ozveme. Je tam někdo v raxech. Tady. Bacha. Je suis gentil, je suis parfait. Francouz, rozdání z druhé strany. Je tam jeden minimálně, to bude muset být jediný. Jdem po něm rovnou. Červenýho bareta. Vous parlez ou... English? English. English. Ok, I'm friendly. Okay, if you are friendly, put your weapon down and come out. Jsi jen dva nebo to smluvil ty? Nevím, já jsem mluvil teďka. Tak mu řekni, jak vyjde... Já jsem mu řekl, ať dá zbraň dolů a jde ven. We will not shoot you, we are not bandits. Just put your weapon on your shoulder or down and come out. By měl jít, jo, už ne. Dobrý. Hello. Ok, hello. Is there anything you need? Drink or food? Oh, just cocaine and Co říká, že bere kokain? Zeptáme se, jestli musíme, hele, počkej, dáme nějakou otázku. Já se k ním podívám do baraku. We will give you a question, if you answer right, you can go. If you answer wrong, we will have to shoot you in your leg. OK. Když se už nemá na tom SKčku optiku anebo náhradní zásobník do pistole. On asi nerozumí, vole, podle mě nějaký problém s angličtinou. No můžem se mu podívat do inventáře, ne? Ne, by musel být spoutaný. Hello. No. You understand? Hello, can you hear me? Že on nám hodil na zem jídlo. Hey man, we don't need anything. I was just asking if you need anything. We are full of supplies. Okay. Aha. Ty vole, tak to nám bude trochu nějaký postižený, bo. Tak
No někam vyšel na to, nejde do prdele. Ukaž tu pušku. Otáčej se furt Jouda. Tam nic nemá podle mě. Ok, you can run away just. Tak jdem dál, necháme se vzády. Tak jako snad nás nezabije, jo. Budeme mu věřit Frantíkovi. A do týma skáčovi se mrknout. Mhm. Tak jde ráno. No on tebe tak to je fakt nenápadný, jo. Třeba by se poutal, ale by se mohli spoutat, to je prozkoumat. Kasárna je zavřená. OK. To je podezřelý. Nebo aspoň spodní patry. Tak ho tam necháme i prvního, uvidíme. Ale on jde po zombíkovi, paráda. A je šikovný Francouz. Našel jsem kompas. Nice. Jdu dolů na baráku. Tady v zubu, za barákem. Aha. Ty barak se vypadají čistý. On tady běhá s náma. Co si myslíš, když má barek, tak to může. Tam jsem někoho viděl, asi čárně dole se probugovává skrzeť někdo. Tak přistanou. Teď je v prvním patře, teď je v prvním patře. Ty vole, nechci umřít. Já teda vidím velkou píč. No, doufám, že velká píča to není. No. Já je nahoře, druhým patře. Má pušku v ruce. Prdele. Je v těch oknech asi čárně prostě. Už je teďka ve třetí. Jo, jo, teď zase dolů. Tak ho chytáme? No jo, asi ho sejmem rovnou. Já běžím v hangáru na tebe. Já jsem vedle ty, vedle control towery. Ležím. A ježiš, to je on, to je ten Francouz posraný, ty vole. Jo. Teda nevím, jako jestli to je on. Má červený baret? No to má, no. Což by teoreticky mohl mít někdo jiný, jo. To je jedno, tak jdem do té control towery. Tak já objednu hangáry, jestli tam jim to opíkne. Jo, a jeho necháme zatím, ať tam dělá jako vyvolavku. Tak... fucking se teďka musel odskočit, tak já jenom zhodnotím, co se tady stalo. Potkali jsme dvakrát toho Francouze, toho jsme nechali žít, protože nejsme hajzli. Byl v takové situaci, že se to dalo jakoby ukecat, kdyby byl venku, tak vás zastřelíme ze zbraní. Každopádně takhle, když se vzdal, tak pohoda. Úplně neuměl anglicky, to se nedá nic dělat. Je to Francouz, ty úplně nemají angličtinu rádi. Teďka tady teda... chvilku počkáme, jestli se tady někdo objeví nebo ne. Nic jsme tady nenašli extra. Pak ještě asi ještě zkusíme jeden server a když nic, tak to ukončíme, protože já chci jít běhat, abych byl zdrav. Takže se ještě přihlásíme. Zatím. Tak jo, máme tady kontakt. Tam vzadu. Už jsi tady fakt ne? No, tak to není dobrý. Jsem tam viděl umřít zombíka minimálně. Mám tam ty hospody vzadu. No něco si tam lehlo. Tak teď to budu muset sledovat a doufat, že mi nikdo nenapadne zezadu. To jsem 100% jsem tam něco viděl. To tam prst do zombíka. Fuj.
byl se někdo se sekerou a zabil tam prostě zomba nebo něco takovýho, teďka bude v té hospodě. Jo, teď to tam, jo, je tam. Běží. Jo, půjde asi sem. Ne, běží do Raxu. Zkusím zaměřit tečku, teď na té mojí tečce, abyste to viděli ve videu, běží tam. No to asi na tom videu, na tom YouTube bude vidět fakt blbě, no, se nedá nic dělat. Teď už je někde. Tam u Raxu, u tý maskáčů. Hele, teď jsem tam někoho viděl vzadu, u těch Raxů. Tam jak mířím, teďka, tak tam. Takže můžeme mu jít naproti. Nejdřív sprintoval, zabil zombíka a jdem. Jeden byl. Takže jdeme naproti svému osudu. Fucken už se mi vrátil, takže... Teď uvidíme, co to bude na týpka. Tady někde jsem ho naposledy viděl, jak běžíš teďka. Ale jako rozhodně tady prostě nevím, proč bys tady skovával. Bude tam probíhat 100%. Spíš si myslím, že pak půjde prostě do kontrol ta vody, no. Už to proběhne tady. Už aby asi jako neobešel, ale... No se bude, že upoklu. Cože? Se bude, že upoklu. Aha. A jdu k tým oskáčovi. Já ne, zavřená, to nebyla to. Aha. Nevidím ho. Ty prdele. Co? Já jsem přebugoval přes teď. Dovnitř. Tady není. Nebo je nade mnou. Takže bude asi v Raxech pravděpodobně. Nahoře, jo? Ne, v Raxech bude podle mě. Jo, no. Tady v té maskáčový není. Jsem tu, tady není. Nebo rovnou, no. Jak je možný? Můžeme, no. To už je to dost nebezpečný vzhledem k těm stromům, tyjo, všude. Tak jdu. Měl bych být za tebou tak nějak. Jo, vidím tě. Bude tady není. Vole. Snad ne, ty vole, kam šel? Jenže by tak celý obíhal, no. Jako tyhle to on prostě chviličku před náma, on to bylo fakt pár sekund, to si přišel potom, co jsem ho jako ztratil z dohledu. Jedině, že bys si nevšiml toho, že na letišti, no. Hm, tak nic, no. Budeme hrát dál. Teď jsme military base, kterou znáte už, dokonce jsem to dneska i začínal, takže jsme tady opět. Protože jsme našli toho týpka, tak mě napadlo, že mohl běžet jedině sem, nebo do soboru. A pravděpodobně že běžel sem. No, každý bere M4, no, každopádně bacha na tu maskáčovou, jo. To je zavřená, to je fakt divný.
Já jdu jakoby zleva, jak jsou dveře. Aha. Okay. No to BVPčko, bychom potřebovali zprovoznit tyhle. Tím bych se nebál. Ty vole, tady vidět normálně dovnitř do celého baráku, ty vole. Tady když se tady nakloníš, vole, tak vidíš nad schody. Na schody, dole, prostě si vole. To nějak měli doladit hoši, vole. To jdu dovnitř, no. A tady, hej, ty vole, tady leží dvě M4 na zemi. V tom bugu. To má tady někdo skovaný s ACOGem. Ty vole, tam se zkusím dostat do toho bugu snad. Má to má ACOG na sobě. Mě tam skovávají, ty vole. Jsou nemocný ty lidi, vole. Vlastně 60-kový zásobník. Ty vole. Proč, kurva? Já se tam zkusím dostat, než... A, ah, jsem tam na poprvý, ty vole. OK, chceš M4? Ne. Aha, tak ona nemá ACOK, ale má ten red dot, vole. Ty vole, to jsou šuliny, vole. To mi hlava nebere, vole, tohle to hoši, vole. Proč to děláte? Tady mu z toho vezmu zásobník, vole. Ty bys mohl loknout, tvoje týpek, vole, co si to tady schromažďuje. Ty proč to dělají, vole? Oni to se možná odnáší, aby si to prostě lidi jakoby nebrali, no. Nebo já nevím, jako. To je fakt docela rozblbý, ty vole. A hlavně ty vole s tým, jakoby jak jsem v tom bugu, ne? Tak vidím celou tu budovu. Plus ty ve okolí, jako úplně v pohodě. To je prostě úplně super trapný, ty vole. Jsem teda zvědavý, jestli se dostanu ven odsaď. To byl asi trošku oříšek, vole. Ah, už jsem venku. Dobrý. No, tak tohle nedělejte. Ty vole. Hmm, tak jsem tam šlo hnulé náboje a to. Kde seš? Já žiju mi stromu, po pravý straně. Jsem si vyměnil M4 a šlo hnul jsem mu tam všechny náboje, co tam měl naschromážděný, můj chudák. Tady jsou ještě jedny baraky. Já vím, já jsem tam byl už v těch raksech. No. To jsem prohlížel nejdřív, jakoby. Žár. To je blízko. To tady odsaď to vidět není, jo. A tady u těch dveří, dve, někde je to bylo. Když se prostě nahneš, jo. Když to nevidím, ty. No. A to je trapný, tyhle. Ještě zkusíme ty sobory a pak se na to asi
vyflajznem teda. Do tří mám prostě čas, pojďte. Vlastně. Našel si OPUčko, dobře ty. To je frajer. Dobrý je. Místíčko v prdeli. Takže jsme dorazili do soboru. Zatím poslední úspěšnost, co se týká optiky, tak to je účko v garáži. Jasně. Ty vole, hele, ber to, taška školní. S pastelkama a... Hele, vesi tam, pojď, hop. Ty vole, děláš prdel, ne? Já jsem to viděl, že jsi opravdu tam, vole. Já to taky hodil. Můžeš je tohle. Nefunguje. Ne, kurva. No, tady to prozkoumáme, když tady někdo bude, tak samozřejmě jak jinak, že jo, a tak dále, to znáte, se přihlásíme. A když ne, tak tady ten díl pak ještě ukončím, to se ještě přihlásím, když tak. Tak jo, takže my jsme tady to prohledali, proběhli. Nic tady není. Nic jsme nenašli. A proto se s váma teda musíme zloučit. Byl tady velké prd. Takže se mějte hezky a těšte se zase na další díl. Čau.